Sport. Nazdar vlasto, jak se máš? Chodíš do fit centra? Už dlouho jsem tě neviděla. Nazdar vlasto, jak se máš? Chodíš do fit centra? Už dlouho jsem tě neviděla. Ahoj, vše je v pořádku, ale mám spoustu práce. Čas tak rychle letí. Nesportovala jsem už měsíc, ale zdá se mi, že utekl jen týden. Ahoj, vše je v pořádku, ale mám spoustu práce. Čas tak rychle letí. Nesportovala se už měsíc, ale zdá se mi, že utekl jen týden. přeji ti, aby ten projekt co možná nejrychleji skončil. Mám v posilovně dlouhou chvíli bez tebe. Přeji ti, aby ten projekt co možná nejrychleji skončil. Mám v posilovně dlouhou chvíli bez tebe. Vidíš, Adélko, skončí jen za dva měsíce teď raději sleduju události a šampionáty v televizi a fandím oblíbeným běžcům. Ach jo, chtěla jsem se tě zeptat, jestli chceš se mnou v létě jet na mistrovství světa v šachu? Vidíš, Adélko, skončí jen za dva měsíce. Teď raději sleduju události a šampionáty v televizi a fandím oblíbeným běžcům. Ach jo, chtěla jsem se tě zeptat, jestli chceš se mnou v létě jet na mistrovství světa v šachu? Hraješ šachy? A ještě běháš, zvedáš čínky, plaveš a pořád se zúčastníš nějakých soutěží? Hraješ šachy? A ještě běháš, zvedáš čínky, plaveš a pořád se zúčastníš nějakých soutěží? No, celý život jsem byla tak aktivní a má práce je taky spojena se sportem. Vždyť jsem novinářka. Není divou, že tak hodně sportuju a pracuju. No, celý život jsem byla tak aktivní a má práce je taky spojena se sportem. Vždyť jsem novinářka. Není divou, že tak hodně sportuju a pracuju. Já se od dětství chovám mnohem pasivní, nikdy jsem netančila a do posilovny chodím jen proto, že mi k Vánocům manžel daroval peníze, abych tam šla. Kdy a kde se to mistrovství koná? Já se od dětství chovám mnohem pasivní, nikdy jsem netančila a do posilovny chodím jen proto, že mi k Vánocům manžel daroval peníze, abych tam šla. Kdy a kde se to mistrovství koná? Jestli se nemýlím v srpnu, poletím tam na konci července. Koná se to v Brazílii, souhlasíš? Jestli se nemýlím v srpnu, poletím tam na konci července. Koná se to v Brazílii, souhlasíš? Ráda bych letěla s tebou, ale kolik stojí letenka do Brazílie. Dívala jsem se loni, protože plánovali jsme navštívit karneval, stála 20 000 korun. Samozřejmě letos budu stát ještě dráž. Ráda bych letěla s tebou, ale kolik stojí letenka do Brazílie. Dívala jsem se loni, protože plánovali jsme navštívit karneval. Stála 20 000 korun. Samozřejmě letos budu stát ještě dráž. Ale uklidni se, všechno zaplatí redakce. Budou psát články a ty budeš fotografovat známé šachisty. Ale uklidni se, všechno zaplatí redakce. Буде описати чланки, а ти будеш фотографувати знаме шахісти. В томто псипа є поедьме. В томто псипа Шановні друзі, якщо ви хочете вивчати чеську мову самостійно, то можете придбати електронний підручник. Чеська мова без зайвих зусиль. Написавши мені на електронну пошту, яка є в описі під кожним відео. Тексти, вправи, граматика і відповіді до них ви знайдете в цьому курсі. Отож, зичу усім цікавого та успішного навчання! Як се марш? Ходіш до фітцентра? Už dlouho jsem tě neviděla. Ahoj, vše je v pořádku, ale mám spoustu práce. Čas tak rychle letí. Nesportovala jsem už měsíc, ale zdá se mi, že utekl jen týden. Přeji ti, aby ten projekt co možná nejrychleji skončil. Mám v posilovně dlouhou chvíli bez tebe. Vidíš, Adélko, skončí jen za dva měsíce. Teď raději sleduju události a šampionáty v televizi a fandím oblíbeným běžcům. Ach jo, chtěla jsem se tě zeptat, jestli chceš se mnou v létě jet na mistrovství světa v šachu? Hraješ šachy? a ještě běháš, zvedáš čínky, plaveš a pořád se zúčastníš nějakých soutěží. No, celý život jsem byla tak aktivní a má práce je taky spojená se sportem. Vždyť jsem novinářka. Není divu, že tak hodně sportuju a pracuju. Já se od dětství chovám mnohem pasivní, nikdy jsem netančila a do posilovny chodím jen proto, že mi k Vánocům manžel daroval peníze, abych tam šla. Kdy a kde se to mistrovství koná? Jestli se nemýlím, v srpnu. Poletím tam na konci července. Koná se to v Brazílii. Souhlasíš? Ráda bych letěla s tebou, ale kolik stojí letenka do Brazílie? Dívala jsem se loni, protože plánovali jsme navštívit karneval. Stála 20 000 korun. Samozřejmě letos budu stát ještě dráž, ale uklidni se všechno zaplatí redakce, budou psát články a ty budeš fotografovat známé šachisty. V tomto případě pojedme!